super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na další populární reality show, a to na Faktor strachu, neboli anglicky Fear Factor. A každý, kdo slyší jméno této soutěže, tak si hlavně vzpomene na obtížné a nechutné úkoly, které kvůli vítězství museli soutěžící splnit. A my se teď na 15 těch nejhorších úkolů společně podíváme. Ještě chci poděkovat uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit, a které teď můžete vidět na obrazovce. Tak a teď už můžeme jít na video. Celý tento seznam ještě nezačne nějakým pojídáním nechutností, ale rovnou potápěním do kravské krve. Soutěžící si totiž museli potopit do obří vany, která byla naplněná zmíněnou krví, a na dně měli vylovit 13 prstenů. A jak už vám asi došlo, tak nikdo je nevylovil najednou, ale soutěžící se pro ně museli opakovaně potápět. Kromě toho, že to bylo celé nechutné, tak to ještě vypadalo jako scéna z hororového filmu. Jeden ze soutěžících jménem Josh byl například celý od krve, ale stejně se mu podařilo vylovit jen 2 prsteny. A rozhodně v tom nebyl sám, takže pojďme na další nechutnou výzvu z Faktoru strachu. Červy sami o sobě jsou pro mnoho osob nechutnými stvořeními. Jsou slizcí, většinou žijí ve špíně a ještě se prapodivně pohybují, proto se jich mnoho lidí štítí, natož aby je jedli. A v jedné z epizod to bylo posunuto na novou úroveň, když jejich účastníci sní strajčatového rohatého červa, který je technicky vzato housenka. S každým kousnutím tento červ totiž vystříknul pro něho specifickou tekutinu, která létala i několik metrů daleko. Takže zasahoval i další účastníky, kteří se na tuto výzvu zrovna připravovali, takže docela nechutnosti pro ně. I ve Faktoru strachu se dostalo na připomenutí slavnostních příležitostí a v jednom z dílů to byla svatba. A k té samozřejmě patří i svatební dort, který pak slavnostně rozkrajují novomanželé. Jenže ve Faktoru strachu měl svatební dort speciální náplň v podobě červů, brouků a krokodýlích očí. A jako v jiných výzvách, všechno museli pořádně soutěžící rozkousat a pak s tím naplnit prázdnou láhev od šampaňského. A jakmile byla láhev plná, tak byl samozřejmě čas i na přípitek. A zbytek vám už ani nemusím popisovat. Ve většině soutěží bývají těmi nejtěžšími úkoly ty, které jsou rozděleny na části. To byl také případ výzvy, která se odehrála ve třetí sezóně Faktoru strachu. V jedné z epizod totiž soutěžící hráli proti sobě, a to v dojení kozy vlastními ústy. Mléko pak museli vyplivnout do sklenice, a kdo sklenici naplnil, tak pak všechno nadojené mléko vypil a postoupil dál. Rozhodně jedna z těch nejnáročnějších a nejnechutnějších výzev vůbec. A máme tu na seznamu další výzvu spojenou s krávami, která vám opět zamává žaludkem. Tato výzva kombinovala jednak pojídání něčeho nechutného společně s faktorem strachu. Soutěžící byli uzavřeni v těsných prostorech skleněné rakve, která byla naplněná kravskými vnitřnostmi. A to byl jen začátek, protože úkolem bylo prokousat tyto vnitřnosti, následně do sebe nasát tekutinu, která z nich těkla, tu vyplivnout do sklenice a potom, co byla sklenice plná, tak to musel soutěžící zase celé vypít. A nejlépe to zvládla žena, které se to podařilo těsně pod 3 minuty. I když po skončení výzvy šlo všechno zase rychle ven. Už jste někdy na silnici viděli přejetou kočku nebo ježka? Tak tvůrce Faktoru strachu napadlo, že je to vhodné jídlo jako výzva pro jejich soutěžící. Ti nejprve nabrali mrtvolu zvířete na lopatu a pak se snažili strefit do terče nakresleného na silnici. A pokud se strefili do středu, tak nemuseli nic jíst. Ale na ty, co se netrefili, pak čekala rozkládající se mrtvola plná zkaženého masa a červů. Tedy nic, co byste si chtěli dát třeba k nedělnímu obědu. Třetí sezóna Faktoru strachu byla plná nechutných výzev a máme tu další z nich. Soutěžící totiž měli za úkol sníst koňský konečník, který byl zhruba 33 cm dlouhý. Obecně vzato je to taková porce jídla, že by to ani nemusel být konečník, abyste s tím měli problém. Vítěz této výzvy si odnesl 50 000 dolarů. Poražený celou výzvu zdal potom, co už snědl 30 cm z 33. A opět jsme v jedné z epizod třetí série, kde čekal na odvážné soutěžící úkol v podobě pojídání jeleních varlat, jelikož to byl díl tematicky laděný na vánoční prázdniny. A proto se neskončilo jen u zmíněných reprodukčních orgánů, protože bylo samo sebou potřeba něčím zapít.
a tak soutěžící dostali tradiční vánoční nápoj na zahřátí, a to vaječný koňak. Ale ne ledajaký, ale rovnou 100 let starý. A nutno dodat, že vaječňák nezraje zrovna jako víno. Už víme, že Faktor strachu dělá i speciální tematické epizody. A tak se jednou rozhodli, že udělají epizodu jen s účastnicemi ženského pohlaví. A asi ta nejhorší výzva byla, když soutěžící byli uzavřeni do pytle na mrtvoli, do kterého pak bylo nasypáno opravdu velké množství hmyzu, jako jsou syčící šváby, obří červy, smradlaví brouci a další hmyz. Soutěžící byli spoutáni řetězy a zámky, ke kterým pak hledali 3 klíče mezi hmyzem ve svém pytli. No a všechno museli dokázat v úplné tmě, protože se soutěžilo v márnici a všichni pak byli zasunuti do boxů na mrtvoli. Nemusíte tedy být zrovna žena, aby vám to přišlo jednak nechutné, tak i hodně strašidelné. Své hrůzné momenty měla i první série. Za odměnu $50,000 měli soutěžící za úkol sníst ovčí oči. A pokud se vám zdá, že pojídání syrových očí je docela v pohodě, tak organizátoři mysleli ještě dál. Soutěžící totiž byli obklopeni živými ovcemi, které se dívaly, jak soutěžící pojídají oči. Dost nepříjemná záležitost. Máte rádi sushi? Tak po této výzvě vás na něj možná přejde chuť. I když sushi restaurace ve Faktoru strachu je poněkud jiná než to, na co jste zvyklí. Zdejší rolky sice také obsahují syrové maso, ale tentokrát z živých červů nebo zkažených chobotnic. Týmové výzvy se mohou pěkně zvrtnout. V 7. sezóně musel jeden člen týmu sedět ve vaně plné pijavic. Mnoho účastníků se hroutilo jen z toho, když jim tato stvoření lezla po kůži. Jejich spoluhráči to ale neměli o nic lehčí, protože museli pijavice odstranit ze svých kolegů a pak je sníst. Jenže jedna pijavice se stihla soutěžícímu přisát z vnitřní strany krku. A to ještě předtím, než ji stihnul rozkousat. Sice se mu ji podařilo vykašlat, ale s pořádným množstvím krve, což dalo vzniknout jinak jednomu z nejnechutnějších a také nejděsivějších záběrů v soutěži. 5. sezóna Faktoru strachu připravila televizním divákům další nechutný pohled. Myšlenka byla jednoduchá. Mrtvá krysa byla rozmixovaná do podoby oblíbených smoothie, které pak měli soutěžící vypít. A to hned celou misku. A zrovna s touto výzvou se pojí i žaloba, které jsou ve Spojených státech tak oblíbené. Jeden divák totiž zažaloval společnost provozující Faktor strachu o $2,5 milionu za to, že on a pár ostatních lidí z pohledu na výzvu fyzicky onemocnili. Pochopitelně tato žaloba neuspěla, ale tak trochu to ukazuje na to, že to byl nechutný pohled jen v televizi. Pokud máte strach z pavouků, tak ani neposlouchejte dál. Snědli byste pavouka, abyste něco vyhráli? A co třeba takhle jich sníst 12 za jedno auto? Pokud si říkáte, že klidně, tak se nebavíme o žádných pokoutnících, ale o afrických jeskyních pavoucích, kteří sice nejsou smrtelně jedovatí pro člověka, ale za to mají dlouhá ramena s klepety, kterými dokážou propíchnout i lidskou kůži. A ve Faktoru strachu byli samozřejmě všichni pavouci pojídáni zaživa, takže se ještě aktivně bránili. Každý z účastníků dokázal sníst alespoň jednoho pavouka, ale s autem nakonec odešel stejně jen jeden z nich. A na závěr to nejlepší, nebo vlastně to nejhorší. Faktor strachu je reality show, která určitě posouvá hranice nechutnosti, ale v tomto případě zašli až příliš daleko. No posuďte sami. Během 6. sezóny dostali soutěžící za úkol, aby postupně vypili zhruba 0,5 litru oslí moči a následně stejné množství oslího semene. Společnost NBC a jejich vlastník Comcast se pak snažili, aby se epizoda nedostala do televizního vysílání. Místo toho nakonec odvysílali náhradní epizodu. Ale i tak se záběry dostaly na internet a když si třeba na YouTube vyhledáte pojem Donkey Juice, tak popisovaný klip pořád můžete zhlédnout. Ale dávejte si pozor, udělá se vám nejspíš stejně nevolno, jako soutěžícím, kteří se této nechutné disciplíny zúčastnili. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce.
Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se, hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Dejte mi do komentářů vědět, jaká zmíněná disciplína vám přišla nejvíce nechutná. A jestli byste rádi viděli podobné video i o jiném televizním pořadu. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.